A sme tu zpátky. Ako sa povie, ja som to štartoval energickým spôsobom a napriek tomu, že ma dneska boli hlava, si myslím, že to bude fajn, pretože to počasie je naozaj nepríjemné. Nemám rád tento mesiac. 12.10. Honza, ahoj. Čau, čau, čau. Zdravím všechny, zdravím tebe. No ty čo s tým kašlom? Ako si na tom? Léčím to, ale moc doktoři nevědějí. No. Hele, nechci to nějak, hele, trénovat si můžu, jde jenom o to, abych si prostě neskurvil něco, víš co, protože já když trénuju, tak trénuju, vole, non-stop a to taky není dobrý, když něco máš v sobě. Takže jenom tohle z toho skloubit od tréninku se nechci nechat zastavit, takže. Ale snažím se být zodpovědný, víš co. Zodpovědný by treba si samozřejmě kontrolovat, já se jdeme podrať, či nám to funguje na Maxem May, mimochodom aktuálně, že na živáky. Otvorím si to. Je to poradku. Dobre. Somebody controlled it, my she's good prepared. To je moja obľúbená veta. Honzo, za nami je Octagon a máme jednu fotečku hneď na začátok. Môžem? Yes, dávaj to. A absolútne zaslúžené sa tento pán usmieva a s takým fajnovým knírkem. Tak mroš. Fajnový knírek tam bol a musím povedať, že tento chlapík sa môže usmievať, lebo urobil dve fajnové veci. A jedna je, že jednak ukončil to za 7 sekúnd. Mm-hmm. Ešte sa o tom dneska budeme baviť. A na druhej strane sympaticky daroval celý bonus. Ten bonus cením nejvíc. Ten bonus cením nejvíc. Jako, to je fakt jako, jedna věc je o tom mluvit, že bys to udělal nebo něco takového, ale druhá věc je to udělat, takže to cením. Fakt jako frajer Karlo za tohle. Paolo Langer a jeho aktuálna situácia podľa teba, lebo predsa len akože bol dosť hypnutý, proste dostať kaočko po 7 sekundách, asi nič, čo by sa dalo podľa mňa úplne tak ideálne predýchať. A akože Paolo hovoril, hej, my na začiatok teraz preberieme Paoliho Langera, lebo ešte tu budeme mať hosti a máme tu atraktívne témy, ktoré spoločne preberieme. Vy sa samozrejme znova môžete niečo pýtať. Vít František, ahoj. Dobre, dobre, dobrý nápad. Počkaj, vytiahnem to komentár. Čiže, chcel som len... Jak to bolo? Shushan, Wetter Good, ne? Shushan nieco, ja neviem, čo tam říkal ten frajer. Štanta Žežač to bol a proste brutalita. Mind she's good prepared. A potom tam bolo... My sme to strašne dlho dávali. Bol legendárny rozhovor. Ja ho sem na budúce prinesiem teda, nemám ho teraz pripravený. Ale akože mám ho stiahnuť, že mám byť také hovado. Ja si to jako pustím, ale záleží, jestli to je k MMA, no. Ja sa tomu zasmievam ako rád. Ja to sem very, very dry veter, musím skúsiť šušen. Presne tak, The Greedy King to pomenoval rovnako. Dobre, poďme spátky. Možno vás prekvapím a to tu vyťahnem. Myslím teraz ten Sushan. A ak sa mám baviť o Paolim Langerovi, tak on konštatoval, že teda on nemusí. On môže, Carlos musí. Bere to tak, že tak keď prehrám, tak život ide ďalej, idem do roboty a proste fungujem. Ako ty vnímaš túto situáciu Paoliho teraz aktuálne? No, ako po tom, co prohrál, tak... Ale ja neviem, ja som jenom četl na internetu, že... Ondra Novotný říkal, že ho nějak dostal tlak, že mu přišlo, že Langer nějak podlehl tomu tlaku. Já nevím, já jsem tam na místě nebyl. Ani nemyslím si, že ten zápas je jakoby vypovídající v něčem, jestli by se dal hodnotit nějaký jeho stav, nějaký psychický nastavení, protože to bylo stejně taková rychlovka, že se mohl cítit OK, mohl se cítit úplně na hovno a prostě blbě schytal bombu. No. Já si myslím, že ten vývoj toho zápasu neodráží nějaký jeho psychický nastavení. Takže všechny, jako jsou, to, jak máš nastavenou hlavu, je strašně důležitý před zápasem, ale pak jsou i dny, kde to prostě, kdy se prostě sejde náhoda s jinou náhodou, prostě blbě se tam postavíš, ten zrovna vyhodí ruku a všechny tyhle věci jdou stranou, prostě víš co. A to se stalo v sobotu, prostě on si tam naběhl, Carlos to dobře trefil, musel, nemusel, prostě je to fight, dopadlo to, brada, konec, jako prostě, víš co. O těchto věcech by se dalo polemizovat jako prostě dlouho, ale kdyby to bylo 3x5 a on tam nějak, já nevím, třeba prospal ten zápas, jo, tak by se to třeba dalo říct, ale těžko hodnotit prostě v rámci 7 vteřin.
Ja som si sadol, ja vám poviem takto, ja som mal na starosti tlačovku, ja som chystali veci, proste nepripravili sme ešte ani nič poriadne a zrazu, že no poďme, chystáme, ideme hneď von za chvíľku. A pozerám na to, že čo sa deje. A pýtam sa, že to fakt? Akože, čo sa zrušil No. zápas, niekto sa zranil? Vieš? A teraz, že no, že Karli toto urval po 7 sekundách, asi preto teraz ja tam sedím a hovorím si, že tak je to najrychlejší knockout v histórii OKTAGONu, nemám čas sa šprtať v tých materiáloch, hovorím, ale rozhodne, a to som si určite istý, že to je najrychlejší titulový zápas. Vieš, tak som tam dal po anglicky the fastest KO in history OKTAGON MMA. A napokon to bol najrychlejší, že koniec. A ešte k tomu to Karli to urval rukou, že kto toto podal, že Karli to vyhrá rukou v prvom kole, tak ten je, že milionár, podľa mňa teraz. Podľa mě nedal nikdo, jako. A jo, třeba za takový ty 10 koruny, nebo co tam ty lidi dávají, ale určitě ne jako třeba za 1000 nebo za 10 000, jakože Carlozo vypne. No to musel být jako šialený kurz, ak to, ak to vůbec existovalo něco Vím, také. že Matěj Kuzník jel, myslím, výhru Carlose v prvním kole a to byl 7 kurz. No, tak Nebo to... nevím, jestli to byla výhra v prvním kole nebo TKO v prvním kole konkrétně. Něco si tam fotil a měl tam kurz 7. Tak to z toho až taký milionár sa nebudeš z tej sedmičky, teda z toho kurzu. Ja ináč sťahujem, som Beťar veľký, niečo sťahujem. Ale chcel som povedať ešte jednu vec. My máme dneska dvoch hostí pre vás pripravených a jedného tu máme. Ja by som navrhoval, poďme sa venovať tomu hostovi, ktorý tu je. Jo, probereme s ním ty témata stejně, jako bychom se bavili ve dvou, jak to probereme ve třech. Ale ja mu ešte dám čas, lebo vidím, že sa ešte pripravuje. Máme čas, kľudne. Kľudne potom len, že daj nejaký taký, že kývni, že je to OK a môžeš ísť do toho a ja ťa zeberem rovno. Dobre? Si tam? Si v hre? Môžeme? Jo, je to tam. OK, dámy a páni, tak vítame medzi sebou Mightyho Rooštra. Ahoj, Matoško, ahoj. Dobrý čau, čau, večer. čau, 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 čau. Dobrý Matouš, večer. ty si dokázal zvíťaziť nad superom, ktorý predtým, akože dá sa povedať, že veľmi tesne prehral s Mirom Brožom nad Robom Pukačom. A znova to bolo také, že ja som ten zápas pozeral, ja som si to nejak u seba bodoval a hovorím, že toto bude tesné. Ty si tiež mal v hlave, že vyhral som, prehral som, alebo si vedel, že si vyhral? Já myslím, že po těch dvou kolech jsem si myslel, že jsem vyhrál, určitě protože ty druhý a třetí kolo bylo na mojí straně a jasně hodil mě, ale z toho hození vlastně nic neměl de facto, protože vlastně měl to akorát chycený a žádnou práci z toho neměl, takže dle těch nových pravidel jsem prostě jasně musel vyhrát, no. Takže jsem měl jako v hlavě, že OK, protože před třetím kolem mi Pepa Král říká, ale musíme to teď urvat, musíš ho prostě porazit a to třetí kolo si myslím, že jsem ještě hezky otočil ho tam vlastně, jsem ho tam svípnul a ještě jsem ho tam pak 30 vteřin ho měl po té kleci, takže ten závěr jsem určitě udělal lepší a věděl jsem, že by to mělo být na mojí straně. Jo, já s tebou souhlasím naprosto v tom, že on tam vlastně, on tě hodil, na zemi tam neudělal vůbec nic a víceméně tam byl v jedné pozici, on ani nepřecházel pozice víceméně. Tak, přesně, jo. Takže jako i vlastně Ondra Novotný to říkal v tom komentáři, že vlastně to byl zápas jak Kinclové Mola, akorát tentokrát to bylo na té zemi, no. Jo, souhlasím, souhlasím. Prosím tě, on tě tam chytil, myslím, že to bylo první kolo do ústupu přední zadní. Otřáslo to tebou, cedil z toho, protože já když na to koukám a vidím, že hnedka přebereš tlak a vůbec prostě ani necouneš a furt tlačíš dál, tak ti to asi nic neudělalo, ne? Nebo cítil z toho přední zadní? Moc jako ne o tom, že by se mnou jako to nějak otřáslo, no, takže Byla tam přece taková jenom v prvním kole taková. ta no, přece jenom s tou tady boxovou trošku tu hlavu vybouchanou, tak jste se asi víc, no. Ináč, debata medzi vami dvoma, vy ste spolu mali zápas, Matouš, to bolo to v roku 2022, 30. decembra, Pred rokom. zvíťazil. Ono No. to je také, že OK, že keď takto debatujete vy dvaja, vy ste nemali nejaký trešta tam medzi sebou. Ale měli jenom před zápasem, pak už po zápase v pohodě, jako to už. Ano. No. Tak, jako já jsem to říkal tam v těch rozhovorech, že přece jenom už
Oba dva máme děti a dospíváme, tak už je tam trošku rozumu už by u nás mohlo být, takže přesně bylo to před zápasem, trošku se snažil Honza vypušnout a prostě odzápasil se a nic se neřešilo. Ale jako účel to splnilo, jako já si myslím, jako, že úplně v Jo, pohodě, jako by to mělo být. stoprocentně. Jo, souhlasím. Já když se podívám na to období zpátky, jak jsme určitě nic nepřehnali, jako prostě, víš co, jako v pohodě úplně na klid. Jo, je to tak, bylo to vlastně jako hlavně přesně ten trash talk, který je mezi těma dvoma, že se nechá prostě na ty na rodiny a takyhle ty už jako podpásovky, jo. Hele, tyba, ale to bez prdele jsem, jak jsem vzal ten zápas s tím Šemem Rokem, tak on byl jakoby v pohodě, jako on vůbec, on měl nějaký probíhající konflikt s Pokorným a takhle, Jo. ale říkal jsem si, ty pičo, ty vole, jako já to zapotřebí, jako ty vole, brát a vlastně tím dosadí právě, že bude srát třeba do rodiny, prostě víš co, No, ale vůbec se nic nestalo, jako, ale v no pohodě, ale jasně, bál jsem se o ale to. teď třeba mám jako, protože Jubox vlastně teď trénuje u nás, našel si nějakou dívku v Praze a docela často je právě u nás a furt tam nadává na to, jak mu No to je. vypisuje ve 3 ráno, že nepřijede živej z Manchesteru, že nemají rádi policajty, takhle jako nesmysl, no, což už je jako podle mě za hranou. No a mě taky přijde za ranu, ale vidíš, že prostě, vidíš, že i když já jsem věděl, že ta možnost tam je, tak jsem se na to netěšil a vidíš, že mu to taky nedělá dobře. No, jestli jo. Boxuje. Takže jako asi účel to splní, ale jako na mě už to je moc prostě, no, na mě už to je. Ale teď, jasně, učil to splní, ale pak to trošku ti kazí ten charakter, no, tvůj. No, trochu jo, no. Nebo takhle, u těch normálních lidí, jo, je mi jasný, že bohužel dnešní doba je taková cirkusová, tenhle ten cirkus se jako lidem líbí a bizar. Souhlasím, souhlasím. Já jsem Hele, teda... Sorry. sorry, co říkáš na toho Carlose, že dal káčko jako nepostojář za to vteřin? No, co ti můžu říct, já koukal do telefonu a bylo po zápase, takže já jsem to sám prošvih, tenhle ten moment, no. Jo. A jako byl jsem strašně překvapený, že to tam takhle to, ale myslím si, že ani Langer tohle to nečekal, proto tam takhle zaspal, No, souhlasím. Co se chtěl zeptat ty robot? Nič, ja som chcel len povedať, že som teraz vyhodil takú lištu, že rozhovor s Matoušom, ale akože si to Ja. si všimli, zlatý. Hele. Mňa zaujalo to, lebo ja som Roba, ja poznám Roba veľmi dobre a ja som s Robom robil rozhovor vlastne na tej verejnej váhe v Bratislave a vlastne tam som si všimol, že Robo není úplne akože v takom rozpoložení, v tom typickom móde, že však super, ideme si to len rozdať, ale normálne som videl, že tam niečo je, že sa naladil proti tebe takým tým tvrdším štýlom a hovorí, že no niektoré veci ma to už nepovedal úplne tak, ako by mali byť, takže som rád, že si to ideme rozdať alebo niečo v takom zmysle, nechcem, neviem, Aha. takáto citácia. Neviem, že čo, bolo tam niečo medzi vami, alebo lebo ja som to nejak nestihol. O tom vůbec nic nevím, takže, nebo jestli to potřeba v tom na dohled, že jsem řekl, že nevím, jestli že jdu vyhrát, nebo jako jakýhle smysl, to nevím, ale jako rozhodně jsem do něj nějak to nesnažil se jako pušnout, aby se rozhodl nějaký trash talk, takže nevím, nic mi Mně to tam nenapadá, jako co bych řekl je. špatného. Viděl jsem Roba před jinými zápasmi být v takom, by som povedal, že viac akože v kamarádskom nastavení. Teraz jsem viděl, že tam něco u něho No, nehrálo. ale určitě na tu přišel vlastně na tu veřejnou váhu a nastoupil tam na mě, že jo, a fakt jako face to face, Jsem viděl fakt já, no. na čelo, no, takže asi Ale třeba tam něco bylo, ale vůbec netuším, co. já si myslím, že třeba s Matoušem to nemusí mít nic společného, protože víš co, ty lidi třeba byl v nějakém nastavení, jak se bavil jako s tebou, byl v pohodě a zápas mu pak třeba nevyšel, tak víš co, ty lidi si pak řeknou kolikrát, no tyjo, tak možná bych tam měl přijít nasranější a trošku více dostávat do toho módu už dopředu, aby prostě se víc pak dostal do toho zápasu, protože třeba měl zkušenosti, že když byl prostě moc vyčilovaný, že v tom zápase pak byl taky vyčilovaný. Prostě víš co, Jo, to je je taková to reakce možný, toho, jo. no, zkušenosti prostě, víš co, si To myslím. vlastně to říkal i Carlos, že jo, když nějak přišel z toho UFCčka, že musí být nasraný na toho svého protivníka, aby prostě ho chtěl smáznout. Takže No. je to možný třeba. Jako já si nejsem ničeho vědomý, že bych si nějak o něm špatně mluvil, takže třeba to je fakt nějaký nastavení jeho nový. Hele, a co Nebo váha mělo být.
Co váha ještě, prosím tě, řekni, 7,7, sedělo ti to? Krásný, krásný, jo. Musím říct, že nechci říct, že lituju, samozřejmě tam byla viděna toho titulu, té 70, že jsem se snažil, ale jsem rád za tu změnu. Myslím si, že i manželka doma je ráda, když nejsem nervní v té dietě doma. Takže se, a dělalo se mi to fakt krásně, jako fakt nějakou, jako začal jsem mít konečně celou dobu už jako člověk, nepřejídám se a díky tomu jsem vlastně, jakože fakt si hlídal stravu, tak bylo 14 dní posledních. No, tak to je úplně krása, no. No. Já Ale to musím. mně pak právě, že přijde, že já třeba, já teďka mimochodem taky plánuju 7,7 a mně pak prostě přijde, že i ty, když schazuješ do té 70, tak já prostě, abych byl schopen udělat tu 70, tak musím jít, já nevím, třeba se musím držet dlouhodobě třeba na 81, něco takového, abych se pak z toho neposral. A jak se tam prostě držíš dlouhodobě a nic si nemůžeš dát, tak pak přijde po zápase to, že konečně si to můžeš dát a vznikají ti ty výkyvy. A já to teďka, už se mi to konečně po měsíci a půl srovnalo, že žádný výkyvy nemám, nemám chuť žrát píčoviny, žeru normální množství, co jsem spokojený, ale nežeru píčoviny, prostě už to. Jo, to přesně, tohle to jsem měl já taky hned, jak jsme řekli vlastně, že OK, kašlem na to, jdu 7,7, tak od té doby si vlastně přesně nemám problém. A celkově jakoby, fakt jakoby mám v sobě vnitřní pohodu a prostě všechno ze mě jakoby tím pádem spadlo a přesně držím se na váze 87 kilo a vlastně to je konečně váha, ve který jsem zápasil, ale i jsem v ní odjel celou prostě přípravu. Takže jsem měl 85 a poslední týden jsem měl 80, ve který jsem pak zápasil, jo. A mě to ještě teda jenom poslední věc, která váze mě třeba přijde. Já pak už i když jsem měl pod těch 80 kilo, tak už jsem si přišel jako hrozně, počkej, má to už na vypad. No, jdem mu napísat, že či je OK. To on asi OK bude, jenom mu vypadl signál. No, že tak to... Jo, to už... už jsme zpět. Už OK. No, jo, Jo, takže to, ne, že takže když jsem měl pod 80 kilo, to... tak už mě ani třeba nechtělo ani grapplit, ani spárovat s těžkýma klukama, protože se přijdeš prostě jako křehké, jako prostě víš co, blbě spadneš, něco jsem si udělal se žebrama a za to, když mám pak prostě přes těch 8,5, přesně taky 8,5, 8,7, jsi trošku osvalenější, chodíš spárovat prostě s klukama, co jsou prostě klidně 8,4 a přijde ti to prostě přirozenější. A než prostě furt se spát někam nízko a všichni ti říkají, no jo, ale když tu 70 uděláš, tak ji musíš chodit prostě, víš co, kde je napsaný, jako, že když tu váhu uděláš, že to musíš Ne, chodit, prostě, víš co. já když jsem i nad tím přemýšlel, tak vlastně jsem se podíval vlastně třeba Leoš Klein, od té doby, co nedělá tu 6-6, tak nějaký je vlně, že jo? Tak No je to právě, prostě něco v tom bude, no. v tom, že a já jsem třeba i týden před zápasem, tak jsem byl na sparingách, kde jsem vlastně šel s Patrikem Kinsem asi dvě kola a další prostě x-ko jsem odjel a když jsem chodil tu 70, tak jsem prostě na ten trénink už nechtěl jít, neměl jsem vůbec na tu náladu a teď mě to prostě ještě týden před zápasem bavilo a užíval jsem si to. Souhlasím. Jako za mě dobrý krok, jako tvůj, hodně dobrý. Jako. No, akože ja sa teším na to, že znova sa to troška pomixuje, bude sa nám to zamotávať ešte viac. Aj v podstate aktuálne vo váhe, kde by som povedal, že Robo Pukač bol 12. Teraz asi nebude tá 12. Ty by si sa mal teda nejak pomaličky dostať do toho rankingu, predpokladám, velice rýchlo. Vidíš tam ty niekoho, že s kým by si chcel mať zápas? Jo, no, tak jak jsem jako v rychlosti na to koukal, ale ty jména v té 77 teď jsou šílený, takže jako tam je to praštěk, koho si vybereš, takže spíš asi to nechám na manažerovi a na promotérovi, komu mi přerodí. No dobré, tak já tak pomáš si zahrať, že ano, nie. Ne. No přesně tam je to hoď kostkou, no tak jako co ti z toho vyjde. Takže keby to bylo, že Veličkovič, Protože tak pově, že dobré po tom jeho zápase, teraz finálovo. no,
Tak je samozřejmě to šance. Já jsem nikdy se jako žádným jménem nevyhýbal, takže jako, ale myslím si, že na Veličkoviče jako mám ještě čas, no. Já Ale jsem ho tak střelil a no, ale jako byl tam, je tam vlastně ten z Bulharska, myslím, že ten, a je myslím asi 13. ten, něco takového, tak to je Ančo. docela, tak myslím, že to je jako zajímavý jméno. Je to boxer, tam by jako to vlastně Kertéž ho porazil, že ho uvádal, tak tam by Jak se možná jmenuje? Jak se nějaká jmenuje cesta ten byla. player? Jak se jmenuje? Vladislav Kančev. Kancheu. Ano, Se nevybavuji se. štěka, no. Šel na Štvanici, myslím, že to byla Štvanice s Kertéšem. Myslím, že Jo, 13. máš nebo pravdu. takového. Máš pravdu, máš pravdu. Tak ten, tak je to nějaký boxer z Bulharska. Třeba to je takový jméno, který si myslím, že by mohl Ano, být zajímavý. Jameson Lewisom vyhrál potom v druhém kole. A ano, Jo, a Kertész toho už porazil, přesně tak. no, akože dobré, dobré, akože tak máme tu niečo, sme vyťahli, zase sme to ako pokrokovi, Jo, tak o tom to je, aby sme ukázali, že je to viac. přesně. A tak jako to, tak já jsem to řekl i v tom, že klidně si ještě dám jeden zápas a chtěl bych ještě stihnout být v top 10 do konce roku, no. Tak uvidíme. Ešte možno otázka, chalani, na vás. Hneď ako prejdeme ďalej, tak to finále Viličkovič versus Michalidis, ktoré som tu už tak jemne ako spomenul. Tak ako za mňa, a teraz keď poviem svoj názor, ja Bojana mám veľmi rád, ja som ho stretol dokonca v gyme v Šali u Lapa, u Pala Kuruca, ktorý pripravuje Lajoša, aj Buddyho na zápasy a tak, veľmi skromný typek, bývalý UFC porec, úplne že top kvalita, ale ten Michailidis mi príde, že je stále o triedu proste inde. To je blázen, hlavně i v tom UFCčku šel 8-4, že jo. Pak je velký na tu váhu, takže myslím, že to taky jako toho Veličkoviče je přesně skromný kluk. Líbí se mi, jak je usměvavý, žádnou jako takovou tu kaňku tam nemá, žádnou jako bulvární a takovýhle ty věci, takže jako na mě dělá super dojem, ale bude to mít sakra těžký s tím Michaldisem. No, ty Honza předpokládá, že by Veličkovič mohl vyhrát? Já si myslím, že mohl, protože on je zas dobrý, on není tak velký podle mě, není takový tvrdák, jak ten jeho soupeř, ale myslím si, že se dokáže jakoby připravit strategicky dobře. Víš? Že si dokážou vybrat věci, které budou prostě oni drillovat, co si na něj připraví, že tam najdou nějaký mezery. Ale spíš to vidím pro toho Michailidise. No. Čo bude s Kozmom, chalani, podle vás? Ještě toto bych se chtěl opýtat. No, tak jak jsem se o tom i bavil s klukama v tělocvičně a jsem zvědavý, no, musí fakt jako něco změnit, no, protože vlastně já jsem s ním taky, ty určitě jsem s ním taky spároval poslední dobou u vás Rendersu a tam prostě poslední dobou nebyl žádný posun nebo nějaká změna, takže by to chtělo najít nějakou cestu, nějakou změnu a snad něco vymyslej, no, v primáčů. A Kozmovi v každém případě gratulujeme Davidovi a Ale jeho samozřejmě. novému prírastku, velmi se těšíme Tak. a doufáme teda, že se vrátí, že bude zpět a že bude znova teda v plné síle, čo skoro, však o tom je šport, že asi někdy treba vědět aj prehrať a ísť ďalej a prostě prísť ještě silnějším, tak my to veríme. Jo, A to tak prohra by měl být jako ten nejlepší učitel, tak, nebo takhle jsem to vždycky vnímal já, že ta prohra by ti měla ukázat, že něco bys měl změnit, no, tak snad to takhle navede na dobrou cestu a zpátky na ten vrchol. já si Souhlas. myslím, že jsme to zakončili úplně perfektně. Mighty Rooster, Matouš Kohout, děkujeme ti pěkně za tvou účast u Já nás. děkuji taky Janči, máš za ještě něco, pozvání. nějakou otázku na Mightyho? Já jsem mám otázku ještě. No, nějakou ještě. Ne, já jsem měl jenom poslední otázku, jaký jsou teda ambice v té 77, to už jsi nám řekl, že top 10 do konce roku, kdyby ti dali ještě jeden fight. A to, že to tam je, to, že to tam je nabitý, to víme, ta 77. Ale celkově jako na rovinu OKTAGON už mi přijde tak nabitý, jakože. Já určitě, jako já si myslím, že tak rok, dva a budeme rádi, že bude nějaký Čech v top 15. No, Chalani, a jako. poviem vám, že robil som teraz ja akože fakt podrobný prieskum o tom, čo nás teraz čaká napríklad v Manchestri a to sú akože svetové zápasy. Tam už je taká, že úroveň, že
borci z UFC, čo bývali šampióni KSW, bývali šampióni proste rôznych organizácií. Ja netvrdím, že vy nejste borci, ktorých dokážete poraziť, to som nepovedal. Len hovorím, že naozaj... To je už to bude sakra ťažký, no. Bude to zaujímavé. To som nebol ja. To som nebol ja. Naozaj. Ale Matouša vyplo. Máme tu nejaké otázky. Matúš ešte medzi nami. Třeba ty otázky, počkej, tak si je projede s náma aspoň ty otázky. Pome, Matouš, na teba sa to bude aj týkať teraz, alebo sa to bude k tebe sťahovať, lebo on, že je Malina, s ktorým ty si mal zápas, ktorý teba vlastne nepustil ďalej kvôli katu, ktorý ti mal tu. Tak on teraz prehral... Ešte tu mám tú izvu. No, on prehral s Bigfootom Tuturom, teraz sa stal šampiónom PML, neviem, či to postrelo. Videl. Jo, sledujú to. Akože brutálny zápas tiež. A túto sa pýta je jeden náš pán, The Greedy King 93. Čo si myslíte o tom vážení, ako má napríklad PML? PML má váženie, že ty musíš vlastne nejaké percento mať deň predtým a deň zápasu musíš nejaké percento splniť váhy. Tak ja som bol taký prevažovaný, takže to viem, no, že to takhle bylo. Ako to na teba vplývalo celkovo, že ako si to vnímal? Ale tak za mě jako proč ne, ale samozřejmě, když je člověk zvyklý jako na něco jiného, tak ještě se hlídat, jestli náhodou se neúplně něco víc, tak je to jako, ne že stresující, ale tak jako, že se musí jako v tomhle z toho omezovat, hlídat, ale jako já jsem zastánce toho, že vlastně jak byl underground v covidu, tak to prostě bylo nejlepší možný, co mohlo být. Když tady máš vážení, určitě začíná gala, takže to bylo prostě za mě skvělý a prostě i člověk mohl prostě víc zápasit než třikrát do roka. Že ta váha vám jako dost uberá z těch možností zápasit tím pádem. Určitě a i to bylo vidět, že prostě, jak já jsem byl tý 70, tak jsem ani nebyl tak prostě kreativní v tom zápase a neměl jsem tam prostě, jo, ten chyběl tam prostě ten cukr, který když normálně jako máš ten příjem, tak je to úplně o něčem jiném, no. No, já souhlasím, ale samozřejmě každá organizace to má po svojsky a každá organizace na základě těch svojich pravidel má nastavené aj nějaké věci. Já si myslím, že Octagon je organizace, která v podstate potrebuje riešiť aj tie problémy okolo váhy a my to chceme vedieť, či ten daný borec navážil a tak ďalej a tak ďalej. Napríklad Carlos nás vždy zaujíma, ako na tom bude s váhou, keďže raz to nedal a prišiel teda o titul s Milanom Datelinkom. Pamätáme si. Čiže sú to veci, ktoré zase robia ten šport zaujímavejší, či chceme, či nechceme, ale rozumiem, že možno by ste fighteri zase to brali z inej strany a že či by ste chceli vedieť body z každého kola, po každom kole. No, ono jako totiž to je to umět, že umět zabrat, že nevíš, jaký jsou body právě. A musíš prostě furt, to je taky jakoby hra sama o sobě. Prostě víš co, ty nevíš, jaký je bodování. Ty to měl Matouš úplně teďka stejně s Robem. Prostě musíš jet do toho gongu posledního. Nevíš, jak nabodovali první kolo, nevíš, jak nabodovali druhý. Prostě jedeš. To k tomu prostě patří. Za mě to k tomu patří, že to nevíš. Já si jako myslím, že bych to tam vyloženě nepotřeboval po ty body. Souhlasím s tím, že to tam není potřeba a hlavně o toho tam má ty své trenéry. Tak. Je pak samozřejmě blbý, když trenér... Jo, furt vyhazuješ. Já vždycky, když takhle jsme hráli třeba to, když jsme hráli na PlayStationu a já byl v tom a já byl líder té skupiny, tak jsem kluky vždycky vyhazoval a dělal jsem, že to je omylem a vždycky se mi vyhodil. Mám ruky takto, aby si vedel, že som to nebol ja. Foj. Takže jako to, jak říkám, no, za mě jako, a přesně, jsou tam od toho ty trenéři, který by měl poradit, a jak říkal Honza, prostě musíš jet na plný plyn, dokud prostě není gong závěrečný. A když s tím máš problém, tak to nemáš nechávat na rozhodčích. No, já jsem jakože na PML-ke fakt vyhlasoval, teraz to bylo prvýkrát, že borci boli vnútri v ringu, bojovali, hej, prvé kolo, že, a ja hovorím v druhom kole, že prvé kolo vyhral Červený roh, vieš. A teraz som vplýval na tých chlapcov, som videl, jak idú. Vieš, druhé kolo vyhral Modrý roh. A teraz si videl v tom treťom kole, jak každý dáva pozor, aby proste neurobil chybu, aby to aj sedelo do tých bodov. Čiže je to úplne iná situácia, dokonca tam bol jeden titulový zápas.
a bolo to na 5 kôl a bolo, že 2-0 vyhral jeden, potom na 2-2 vyrovnal druhý, že to bolo ako vo futbale, vieš, že No. 3-2. Zas inak reagujú tí ľudia, že tí ľudia boli fakt viac v obraze a cítil si, že viac emočne prežívajú zas ten zápas, hej, že ako má to rôzne pohľady, takže dobrá otázka. Jakub Boček sa asi přižadil neskôr, lebo sme už odpovedali na to, že Vladislav Kančev by mohol byť. Sme sa s Matoušom o tom bavili, že to je taký super, ktorý by teda mohol byť. A ja som mu hovoril, že či Veličkovič nie je náhodou, ale potom mi napadlo, však Veličkovič teraz má Michailidisa. Takže ešte ten ešte možno niekedy príde. Takže takto za nás. Matouš, ešte raz ti pekne ďakujeme. My ideme rozoberať Taky děkuji za pozvání. s Honzom a drž sa a radi ťa uvidíme. Taky. Díky. Ahoj. Čau. A teraz to bol Matouš sám. A ja som slúbil, akože sorry za moje sprostosti, občas to tam budem hádzať, ale môžem to pustiť? Hele, spíš to, počkej, ještě než to pustíš. Náš další host, já jsem mu říkal ve 20:50. No. A moment, teď mi zrovna napsal. Pust Ano. to, já mu zavolám. Dobre, počkaj, ale já to jdem pustit, dobre? No, jestli tam budu mutlej, tak to pust, já mu zavolám. How was the race? Good race today. Very good weather. I kind problem. Mainski is good prepared. Trial. I am happy today. Good form. Good Krauf auf finish. Mein Ski is good. Mountains is very good, very big wind. Mein Taktik, Skuset Schuschen alleine 10 kilometers, aber keine Chance downhill, besser Gruppe, besser. Five athlete i finish 1 kilometer. Good finish. Did it go as planned? My plan? Did it go as you planned? Planet hinter next 1 week i Nordfjellet race. Sprostosti, to je moja domena. Ja mám rád sprostosti a keď už sme si povedali, sorry za to, že to bolo hlasnejšie, ja som nemal som šancu stišovať ešte aj zvuk v premiéri a potom to sem zase sťahovať, sorry, ale akože toto je úplne že legendárna situácia, ktorá sa udiala naozaj, není to žiadna sranda, je to proste standard, že zač vyhral, ja som kedysi komentoval, vy asi neviete, ale som naozaj kedysi komentoval behy na lyžiach, bolo to, že 4 hodiny v nedeľu ráno po Počkej, víš, že jsem 10. běhal na běžkách. Říkal jsem ti to. Ne. Já jsem celý dětství závodil na běžkách. Boss. Vidíš? A já jsem tě mohl komentovat na Královskom behu akurát. Königslauf. Víš, mohl jsem tě komentovat, kdyby si se tomu věnoval pořádně. Ale kluci u toho zůstali. Ty si určitě nějaký komentoval, ale já jsem chtěl zápasit od dětství, no. Pak se to začalo lámat. Potom si někoho takedownoval vlastně, čo byl pro tebe akurát. Já mám jinak jednu otázku. A minule som mu dával Palimu Langerovi, bez rukavíc a ty úplne hravo na ňu zodpovieš. Ale akože je to taký, že chyták. Chceš? Môžem? Jo. Že keď predbehneš druhého v pretekoch, že koľka ty budeš? Ja ale zase, počkej, preteky sú závody. Jo, když předběhneš druhýho v závodech, tak koľká ty budeš? Kurva, to je chyták. Já bych se, že první, ale když předběhneš druhýho, No. tak jsi druhý. No jasné. No. A to je ten for, že prostě by si mal Jo, povedať, že budu první, ale nebudeš první, protože budeš druhý. jo. To jsem len tak, jakože na Margo. Dobre, pojďme se věnovat témam. Ako je na tom jinak náš další host? Povedz mi. Jo. Za 15 minut, prosím, říkal ideální. Za 15 minut je to ideální, tak my zatím můžeme ideálně prebrať jednu tému bez hosta. A můžeme pomalicky se dostat k tomu oktagonu, co ty na to povíš. Jo, určitě.
Poďme sa dostať k oktagonu, pretože tam sa udialo extrémne veľa vecí a ja by som mal ísť akože nejak, že postupne toho, čo ten večer sa dialo a keď už sme postupne, tak vy ste vedeli, že ja som minulý týždeň, tí, čo ste sledovali, ste videli, že som bol u Veroniky Smolkovej na izbe, nebol som tam z iného dôvodu, len sa pozrieť na to, ako sa jej váži, boli tam aj tréneri, aby ste neboli nechuťaci, niekoho z vás niečo napadne, zle je. A vlastne Veronika mala svoj zápas a ja som si pripravil takú krátku ukážku. To bola situácia, ktorej bola ruka pod superkou Megan Morris, absolútne kvalitnou zápasníčka, ktorá trénuje aj s Molly McCann, ktorá je v UFC, Meatball, inak povedané, ak ju poznáte. No a ja som na to pozeral a my sme tam vlastne stáli v tej hale a nevideli sme, čo sa tam dole deje, ako my sme len mohli odhadovať, čo to je. Hej, je to armbar, není to armbar, čo sa tam proste stalo? Je to nejaká submisia alebo a tak ďalej. No a napokon to bola submisia a Veronike niečo dokonca, že vraj ruplo v ruke, aj si ju necítila a bola naozaj veľmi smutná, pretože v tom zápase, neviem, či si ho videl ty. Videl, jasne, som kúkal. V tom zápase ako mala veľmi dobré úseky a dokonca to vydral tak, že zvíťazí, že sa jej podarí vlastne ukoristiť ten prvý zápas na svoju stranu. Ale potom tam prišiel krucifix, tuším, čo je ako veľmi zlá pozícia, keď si dole a borec ťa tak uľakťuje, že drží ruky obidve a lakťuje jak blázon, tak tam sa Veronika dostala a potom to dokázala presipovať a napokon skončila v tejto pozícii. V každom prípade ukázala perfektný performance, podľa mňa, že hanbiť sa nemusí. Jo, za mě super. Já určitě jako i její trenéři na ní křičeli, ať právě, že už je nějaký čas dokonce, ať ona si tam pohlídá ten armbar, ale tam to bylo těžká pozice, jak si to mohla jakoby pohlídat ten armbar, protože ona už jí tam tu ruku chtěla propnout. Já nevím, no, kdyby to zatla, nevím, no, asi se tomu nedalo zabránit, no, jenom je prostě škoda, že to, no, že to bylo takhle před koncem zápasu, který taky, jak říkáš, si myslím, že vyhrávala, no. Ale to je MMA prostě zase. To je prostě MMA. Je to prostě tak. Já nevím, já si myslím, že Veronika ještě má čas, je mladá a bude to dobré. A Megan Morris ukázala prostě zkušenost. Ta dostávala zabrat, ta dostávala v podstatě celkom jako byla zapečená od Veroniky a napriek tomu si šla svou hru. Dostávala bomby a je prostě to nezlomilo. Zkoušela to dokonce a ono se to povedlo prostě, no. Poďme ďalej. Ďalší zápas, znova sa vrátim v podstate k tým ženám. Ja som vybral iba, nebudú to všetky zápasy, nepôjdeme proste úplne, že analyticky po každom tom súboji, ale kto sa zakúsol do superky, jak divý mak. Lucka Sabová sa zakúsla do superky a rozoberala ju ten zápas. Bolo to naozaj, že veľmi čistulinké, veľmi hladké. A ja si myslím, že tu už práve Lucka Sabová pochopila, že už ten stand-up je doma a že už môže ísť do MMA úplne s kľudom. Jo, súhlasím. Jako ten zápas bol moc hezký, fakt sa mi to líbilo. No. Tomu ani nemám moc co říct, ako pekný zápas. Čisté. Lucka potom ja len dodám, že chcela proste odísť a my, že ne, my te chceme na tlačovke. Stále tam boli také pocity z jej strany, že ja som videl, stále mala slzy v očiach na krajičku, že taká šťastná bola z toho súboja. Takže to bolo veľké víťazstvo. Potom niekomu udrbalo suspenzor. Jo, ale mimochodem to k nemu bych... Počkej, som slyšel teďka. Áno. To som slyšel, jo. No, tak zrovna jeho zápas bych si docela rád rozebral, Gogoladzeho. No, poď, ja som ináč, kámo, teraz si ma zaskočil, ale môžeš ísť, lebo ja som akurát Gogoladzeho zápas bol v útrobách štadiona a riešil som media. Tyjo, tak to. Takže poď do toho. Frajer tam nastoupil, neviem, jestli už od začátku úplne s rukama dole, ale strašný granáty mu dával tomu soupeřovi. Jak som mal soupeř, Siviec? Lukáš Siviec. No, tak Siviec. A ten dostal strašný granáty, ale ten jako ustal. Ten si věc fakt jako kotel ustal. Pak to šlo na zem, myslel jsem, že jako bude ten Gogoladze, jako že bude v problémech, že ten si věc, že to bude jeho hra. Ale pak nějak, já už si to nevybavu taky přesně, byl mu schopný prostě vstávat a tak dále. Ale
Ten postoj měl, všechno začínalo od pasu, bylo to nečitelný. Ty údery tam kombinoval krásně, že to nebylo nic prostě křečovitýho, že by tam skočil a doufal, že mu padne přední zadní, ale vybíral si to tam úplně krásný zveráky, všechno z dálky. Věřil si ten kluk, prostě víš co, strašně, strašně, strašně mě jako oslovil. Takže jako určitě se těším na jeho další zápasy. Aby tebou tak zkouknu tenhle zápas ze záznamu, protože nevím, úplně nechci říct, jestli to byl nejhezčí zápas toho večera, ale mně jako postojařovi se prostě líbil ten Gulchovac. Gogoládze mal v rohu Mateo Sanikidzeho, ktorý tam celý čas behal s ním. Treba povedať, že Gogoládze to bol, ktorý mal ísť do Game Changeru, ale prevážil. Něco tam Ondra, no něco tam Ondra říkal, no. Urobil si ako dosť hanbu, dokonca ako bolo to také, že čo fanúšikovia, ak na ňo budú reagovať, ale vidíš, akože chalanisko je to tvrďák, dokonca Gogoládzeho niektorí, keď som ja robil prvé rozhovory pred Game Changerom, tak považovali za jedného z favoritov na výhru, mimo Michailidisa, ktorý tam ako tiež padal často a ľudia mali akože pravdu. No, takže asi viac ukázal to, že vie byť kvalitný aj s Kozmom, že dokáže potrapiť tých najlepších. Videli sme fajnový zápas, takže tento si určite skouknem, ja osobne. Ale čo som videl a čo som ako šťastný, že som to videl a som aj hýkal pri tom zápase, bolo to... No. Krása, jako krása úplně. To jako mazuch mi přijde v tom, jak Čepo a jak Jirka Procházka, že on prostě dostává bití a pak prostě tam někoho takhle sestřelí, jako víš co. Presne, Čepo. A oni spolu, a ináč neviem, či vieš, ale oni spolu vyrastali. To nevím, A že spolu, vím, že spolu trénujou, to nevím, že spolu vyrůstali, no. oni spolu aj vyrastali vlastne v gyme, začali spolu sparovať, trénovať a tak, a proste asi niekde niečo zjedli na nejakej večeri, nejakú počinu, lebo to Rado asi niekde zastrelil a oni to zjedli. A odtedy sú takíto divočáci, ak by povedal Ilia, lebo fakt strašné bomby s tým Korderom, a ten Kordero mal ten knockout úder. Ale ten Cordero Bombolo. ho měl skoro na konci toho prvního kola a mně se líbilo, jak ten Cordero, já mám prostě rád, když ty lidi se nelámou, prostě víš co, když jemu sice došla, on se zlomil v tom, ten Cordero, že mu pak docházela fíza, začal být pomalejší, Mazuch to začal přebírat, začal prodlužovat kombinace, on se z začátku úplně nedostával Mazuch do toho zápasu, ale toho Cordera prostě odepsalo až to, že jako mu došla ta fíza, ale není to prostě, že by od Mazucha cítil prostě, a to Mazuch má granáty jak svině, že by od No. něj cítil granát a zesral se z toho prostě, víš co, mně se líbí, že ten Cordero to prostě furt zkoušel, jasný, prohrál nakonec, ale od obou to byl prostě hezký zápas, prostě, no. Když chcete ľudia, tak sa pýtajte hoci čo, aj pri tomto rozbore my sme otvorení vám odpovedať. Nebojte sa, nekúšeme, ani vás tu nehovoríme. A keď nechcete, aby som ukázal vašu otázku, nemusím, aj to je ďalšia možnosť. No a pokiaľ budeme pokračovať v rámci tohto turnaja, tak by som vás chcel ešte pozdraviť a znova venovať vám dobrý úsmev. Ideme na ďalší zápas, ktorý... Brožen, Ale akože počkaj, Carlos, obrovský rešpekt. Ja som bol v jeho šatni pred zápasom. To je veľký pán, veľký kľud, veľká pohoda, veľký štýl, stále profi prístup. A ja som aj tvrdil, že nechcem byť teraz múdry, ale tvrdil som, že fandím síce Palovi Langerovi za jeho príbeh a za všetko, ale veril som, že vyhrá Carlito, lebo proste to je človek, ktorý je za mňa, pokiaľ bude bojovať, tak bude nesmrteľný. Hej? Souhlasím, teď já jsem ho favorizoval taky vlastně před tím zápasem a on je od nás z Reinders, že jo? Takže já s ním šatnu měl, teďka jsem s ním měl šatnu v Liberci, takže prostě vím, jak on funguje, ale jako co jako nejvíc cením, je fakt ten bonus, jako že to nechal Langerovi, to fakt jako můžeš mít prostě x milionů, ale furt 5 000 euro je 5 000 euro, prostě máš rodinu, vždycky se těch 5 000 euro, jestli utratíš za den, za dva, nebo prostě za měsíc, tak prostě jsou to peníze, co se prostě počítají, když máš prostě těch peněz dost, prostě víš co. A málo komu by se prostě chtělo odevzdat prostě 5 000 euro svýmu soupeřovi.
Takže za tohle jako mi fakt přijde jako největší pecka od toho Carlosa, no. Jednoznačně. A nám to troška všetkým, že vybilo dých, tak nás to zaseklo, takovou hrču jsme mali, keď jsme se to dozvedeli, lebo víme, že Pali Langer to bere velmi športovo a teda povedal, že keď prehrá, tak ide ďalej do roboty jedno s druhým. A vieme, že to není úplne ideálne v tomto svete. Najmä, ak si proste na Slovensku a venuje sa tomuto športu popri práci, tak to není žiadny šmak. Ja netvrdím, že ani v Čechách, akože v Čechách je to luxus, ale akože na východe Slovenska je tých pracovných príležitostí o niečo menej. A Pali je veľký borec. A my veríme, že sa dokáže vrátiť do toho sveta znova späť a že ďalší zápas vyhrá. Dobre, ale ďalší zápas, ktorý bol ako extrémne že očakávaný a nevedeli sme, čo máme čakať, bola táto záležitosť. Bolo to toto a dopadlo to v podstate, by sme povedali, že hladkým víťazstvom pre Legerského. A aj keď Karči akože ukázal srdce, bojoval, išiel do toho zápasu s plnou silou, Legerský stále teda neporazený v oktagone a asi bude si ukazovať už na tie najvyššie mety. Myslíš, že to dospie k tomu Ronimu? Ja bych řekl, že ako určite, nebo on prostě chce titul asi, no, tak uvidíme, jestli to bude Keita Legerský nebo Keita Rony, já nevím, teď se to tam ještě s tím, ježiš, teď mi vypadlo jméno, jak jde do Bantamu nakonec teda ze Spérový šampion, Sanikidze. Že jestli teda půjde dolů, tak už zase jako asi Keita o ten zápas s ním přišel, takže se teďka třeba bude soustředit už na tu 70. Přitom, když jsme s tím tady měli rozhovor, tak říkal, že chce nejdřív tu 6-6, že jo. Uvidíme teďka, jak to bude, no. Docela to zamíchalo karty. Ale myslím si, že ten Legerský, já si myslím, tak jako on byl šampion, pak o něj nějak přišel, že nebyl aktivní, ne, o ten titul, že nějak už nezápasil, ale jak říkáš, je ještě neporažený prostě, víš co, v oktagonu. A třeba oproti Kejtovi, neříkám, že je v postoji dobrý jako Kejta, má granát Legerský, nemyslím si, že je tak dobrý v postoji jako Kejta, není tak rychlej, není tak hravej, ale má brutální wrestling, prostě má sílu, umí to zlomit prostě v double underhooku, v bodylocku tě normálně umí úplně v klidu zlomit. Karol si myslím, že vůbec není špatný wrestler a viděl jsi prostě, jak to dopadlo. Myslím si, že je takovej všestrannější, že je ten Legerský, takže s tím Kejtou bych ho chtěl vidět. No, no zápas, který ukáže tu preciznost, lebo prostě Legerský naozaj zdobí preciznost boji, je veľmi klinický, vie si robiť to, čo potrebuje, vie determinovať tie superové silné stránky a vnímaš to pivečko na konci zápasu ako takú provokáciu pre Karola, lebo že Karol má rád to pivečko, to bola jeho oslava a ten Beťar Legerský to tam vyšliachol hneď. Ježiš, tak to vôbec nevím. Ale ja si myslím, že já nevím, no, já mám taky prostě rád pivo. Já si myslím, že strašně zápasníků mají rádi pivo, takže prostě se to mohlo akorát tak sejít, víš co. No, dobré, já to berem jako takovou, že jemnou mini provokaci, aj keď nevím, či Legerský předtím to pivečko dával, ak viete vy, tak mi kľudne napíšte do komentára. Gentlemani a možno aj dámy nejaké, ktoré ste tu, tak znova vás vyzývam, pýtajte sa, my sa dostaneme čoskoro aj k tým témam, ktoré ste si pýtali, ale budeme pokračovať chronologicky, pretože jeden pán je zpátky znova a druhýkrát to potvrdil. Já nevím, ten Ivan, to je mašinka. Ale jak jsem říkal, já jsem kámoš s Kubou Dohnalem a vůbec jako mě to netěšilo, ne ten výsledek, ale to, co jsem pak četl na internetu, co o něm psali nějaký lidi a tak dále, to tady nechci rozebírat, protože takovýmhle negativním věcem ani nechci jako věnovat nějakou velkou pozornost, ale bylo mi líto docela toho Kuby a Bukinov jako frajer, jako prostě ta kadence, kterou pak prostě rozjel a skrz kterou to ukončil, to bylo prostě úplně šílený. No,
Buky prvé kolo klasika, úplne klasika. Ja neviem, či sa na to dá niečo aj urobiť, lebo tak Buky to nemá teraz 2-0 v kariére, že už že tuším, že 50 zápasov. Tam už asi s tým nič neurobíš. Buky sám zlatý povie, že ja neviem, v tom prvom kole sú všetci takí rýchlejší, lepší, sú dobrí. Proste ja neviem. Ale potom ja ich zežerem. A zás to prišlo, vieš. A Kuba Dohnal má čas, on stále je proste borec, ktorý má podľa mňa čas na to, aby ešte vystrelil, ešte aby išiel ten titul, ešte aby si pripísal cenný skalp. Za mňa dobre, že to skúsil, nešiel do toho s nejakým neúctivým treštolkom, takže si vôbec nezaslúži Kubo nejaký hate. Je to proste borec, ktorý to chcel vyskúšať, išiel do toho, dostal tú možnosť, prečo by ho nevyužil. Bol by sprostý, povedzme si na druhú stranu. A ja sa na ten jeho ďalší zápas teším. Ja mám Kubu tiež extrémne rád. Je to strašne dobrý chalanisko. Taký fakt, že dobrý človek. Že keď ho stretneš, pokiaľ sa s ním, tak hneď z neho niečo ide. Jo, práve, no. Takový vyklidnené je v pohode úplne. No, taký chillák, taký pohodiak. Čiže ja mám Kubu rád a rovnako som mal rád aj Ivana. Som bol rád, že obidvaja hovorili o sebe pekne, že nešli do nejakého strašného treštolku, aj keď potom Juča tam dal tu jeho nástupovku, že nebudeš taký pekný. A mal troška aj pravdu, ten Ivan po zápase, že bol trošku Kubi rozobratý. Jo, bol trošku pomlácený Kuba, no. No, takže takto to vyzeralo na turnaj. Vy určite chcete vedieť jednu vec. To 7-sekundové KO ste videli. To videli to, asi všichni. To nebudem skúsim, ani púšať, to by som hostal. Skúsim hostať, jestli už môže, počkej. Opýtaj sa ho. Ja chcem povedať len vám, fanúšikovia, že vy ste to 7-sekundové KO určite videli. Takže nebudem to sem ani miešať, ani som to nepripravoval, lebo si hovorím, že však vy ste blázni a máte to nakúkané. Bol to proste úder cez výšku, overhand, beam, trafená brada, Pali ho položilo dole, Pavel to už mi hovorí, videl som, jak ho ruky vystrelil, bolo jasné, že vybavené. Koniec. Ground and pound to sfinišoval, nebolo vočem a Carlosova radosť bola, že extrémne veľká. A potom sa udiali, začali sa diať veci. Už vlastne v štúdiu sa diali veci počas samotného turnaja. Počkáme na tvojho hostia, my zatiaľ môžeme, ale pokračujem. Už by mal byť rady, teď sa nepripojovať. V pohode. A ja zatiaľ pustím jednu vec a keď sa pripojí, tak potom ju stavím. Keďže som dvojka váhy, mám 4 víťazstva v rade, v middleweight som neporazený, takže si myslím, že z našej váhy celej som najadekvátnejší súper pre Patrika Kinca. Týmto by som ho chcel aj vyzvať k zápasu, vyzvať ho do môjho chaosu. Mám rešpekt k nemu, je to najlepší bojovník. Ľudia hovorili, že potrebujem poriadnu výzvu, tak myslím si, že väčšia výzva od tohto není. Takže Patrik, dúfam, že to vezmeš a 29.2. sa vidíme v O2 Arene v hale. No, a potom sa udialo niečo, čo asi málo kto z nás vedel a očakával, že Carlos chytí mikrofón a povie, že Paťo Kinco, tak ešte si to dajme a čakám na teba a som pripravený to ešte raz dať. Čo? Úplne to bolo ako kvázi prekvapujúce. Dáme, ja by som promiňal, co už budeš pouštět to video toho, jak to Carlos říká, ale taky mě to úplně zaskočilo prostě. A je vidět, že ho to štve, je vidět, že to Karol se štve, že to má furt v hlavě a že mu to chce vrátit. To si právě myslím, že to hodně ukázalo tohle z toho, že hnedka řekl Kinsla. On ho mohl říct prostě, mohl říct za prvý x jiných soupeřů, anebo toho Kinsla mohl říct na díl prostě, víš co. A on teďka prostě už hnedka ho chce ještě do konce roku, chce Kinsla, takže mu to očividně chce vrátit, no. No, my tu máme pomaličky pripraveného ďalšieho hostia pre vás. Ešte chvíľu tam, vidím, že sa tam niečo rieši, takže počkáme chvíľenku a budeme s ním rozoberať aj tento zápas, ktorý v podstate teoreticky môže, nemôže byť, môže sa stať, nemusí sa stať. Môžem ho pridať. Je to tak. Všetko je OK. Andre Reinders, ahoj, Andre. Ahoj. Ahoj, slyšíte mě? Slyšíme tě veľmi dobře. Já vás teda moc dobře ne, ale... Kde se nacházíš? Mám to na hlas. Vlastně to zvládne nějak. Kde jsi teraz? Já jsem teďka v Českém Těšíně. Máme vlastně povážením před sobotním turnajem KSV.
Takže ještě jsme teďka s Mácou dělali váhu. Ještě dodělávat budeme ráno samozřejmě. A zítra ráno vážení ofiko, odpoledne oficiální nebo oficiální, mediální a v sobotu zábavka. Tři zápasy. Držíme samozřejmě Filipovi palce, jak se mu to podarí. Je to v podstatě jeden z zápasov, který určitě československá scéna bude mať ostré nakúkaných a bude to pozorně sledovat. Ale my se vrátíme k tomu Karlitovi, lebo Andre, ty si tam s ním bol a my jsme se stretli vlastně za dverami, ještě keď nebol ten zápas a já ti hovorím, že jak je extrémně v klude Karlito a ty, že jo, bohoda, úplně, že přišel ti taký rovnaký jako inokedy, alebo to bolo, že fakt, že kludné? Hele, byl si asi jako jistější, on se je sebe jistý vždycky, ale ta příprava, udělali jsme pár změn v přípravě a myslím, že sám jakoby si to vlastně chtěl vyzkoušet některé ty věci, je to taky jakoby natěšenější, ještě asi víc než kdykoliv jindy, plus samozřejmě to schazování do té 9-3 je vždycky trošku víc v pohodě než do 8-4, takže i to hrálo určitě roli. A co jste robili vy, keď si viděl, že 7 sekund vybavené? A prosím? Že čo si, ako si reagoval na to, že 7 sekund a bylo vybavené? Takhle, přiznám se, že jsem to nečekal, že to bude takhle rychlý. A samozřejmě ta taktika byla založená na tom, že chceme něco natrefovat. Říkal jsem Karlosovi, hele, Langer je velký, silný, celou přípravu určitě točil kolem toho, aby bránil takedowny. Nebude to jednoduše, se na něj rozeběhneš, chytneš a hodíš ho. Nejdřív ho musíš trefit. Vždycky je trošku ze srandy, jako říkám klukům, ale nejlepší příprava takedownu je soupeře trefit do hlavy. Tak tady soupeře trefil do hlavy a takedown už nebyl potřeba. Takže se to povedlo rychleji, než jsme čekali, jako protože Pavol je držák, je těžký ho ukončit. A takže to zvládnul jakoby skvěle. A tady ještě... Can I pay later, please? I'm in live stream, can I pay later? Tady akorát přinesli pití. Já to budu taky dělat, až budu někde chtít zdrhnout bez placení. Jo, že Pavel Langer je těžký ukončit, to držák, má obrovský srdce, prostě je zkušený bojovník, který se jako nebojí opravdu výzev. Takže jsme počítali s tím, že ten zápas může být 5-kilový, 25 minut těžkého boje. Nakonec to povedlo velmi rychle, no, takže super. Andrej, ono je pro teba trošku také a je divné, že mať na karte jeden zápas, lebo ty si zvyknutý mať tých zápasov viac a môže čakať až na ten hlavný zápas a nič nerobiť a nenudil si sa? Říkám, že po dlouhý době som si užil celý gala večer, že som vlastne videl téměř všechny zápasy a nikde som nepobíhal, až vlastne pred tým našim tú hoďku proste pred sme sa začali rozhýbať, rozsvičovať a takže pro mňa ako príjemný v tom, že vlastne som si užil téměř celý gala a užil jsem si závěrečný zápas, vítězný v náš prospěch, takže. Takže to bylo, že... Takže nepřevlíkal jsem trika, neběhal jsem v šatně s tím, že jsem každých 15 minut převlíkal triko a dneska jaký převlíkač kabátů, ještě tam mám 3-4 lidi, ale to budu pozejtří tady na KSV. Který zápas tě na oktagoně v Bratislave najviac, jakože tak potěšil, zaujal, čo bylo pro teba také, že dobré? Hele, musím říct, že celkově ty zápasy se tam podle mě strašně povedly, že opravdu jakoby ten matchmaking a těch zápasů byl skvělý, že to byly vyrovnaný tvrdý zápasy a spousta překvapení. Verča Smolková, která měla skvěle rozjetý zápas, pár sekund před koncem prohrála. Mazu s Cordeirem, to byla neuvěřitelná válka, kde to smrdělo knockoutem každý úder a Cordeiro šel fakt skvěle chytře, ale bylo vidět, že pak už začal odcházet trošku fyzicky a Mazu ho dokázal ukončit. A co tam ještě bylo, taky zápasy, ale tam každý zápas měl něco. A přiznám se, teďka nevím, ten Gruzínec, který vlastně porazil López, taky skvělý zápas. A Gruzínec byl hodně podceňovaný, já jsem říkal, ale pozor, jako tenhle ten Ferrer jako má s sebou těžký zápasy, ten jako to López nemůže potrápit a potrápil ho až tak, že vyhrál, takže spousta skvělých zápasů, skvěle postavená karta. Octagon 48, já nevím, či jsi viděl tu kartu, která je v Manchestri, Aaron Eby, Elias Garcia, potom je tam zápas Alex Lohore, Jon Surdu, to vám určitě něco hovorí, ono je to samozřejmě, ještě máme na to čas, budeme to ještě rozobrat dlhšie tu kartu, Pokorný Shamrock. Potom tam je Bahník a Akon Von Lys.
a Lee Chadwick a Radovan Uška, akože veľké veci sa začínajú diať, už sa to začína tak mixovať a Angličania, proste Nemci versus Češi, Slováci, že začína to byť tá svetová úroveň. Cítiš to aj ty, že OK, trošku ideme za sílu? Je vidět, že samozřejmě čím dál tím těžší se v oktagonu prosadit, že už opravdu to není jako dřív, kdy jsme měli 4 bojovníky, myslím z mého týmu třeba na kartě, všichni 4 vyhráli, dneska opravdu už ta úroveň je hodně nahoře, musíme být o to víc připravený, opravdu oktagon je za mě teďka top evropská organizace, která soustředí ty nejlepší bojovníky v Evropě, a nemůžu tam poslat jen tak někoho, prostě ty kluci, kteří už na zápase musí mít určitou úroveň, musí být skvěle připravený. A samozřejmě i ty rivality takový, ty, že člověk jde proti Němcům, Angličanům, jako tam hraje roli, takže je to o to zajímavější pro všechny, pro to publikum. Ale stále si říkám, že takový to jako jádro oktagonu v rámci toho publika je prostě v Československu a že by možná i ten prostor by tam ty čeští a slovenští bojovníci měli být větší, protože říkám trošku paradox, že na posledním oktagonu jsem měl třeba já jednou bojovníka, jaká mám na KSV3, takže to je jako ironie. Rozumím tě. A já si osobně zase myslím, že stále je veľa fanúšikov československých, ono v Nemecku určite oktagon už má svoje renomé a pomaličky začínajú dorovnávať percentuálne určité veci, ale chvíľku to ešte asi potrvá, to si povieme asi všetci, že oktagon v Československu je Laubrand a chvíľku možno bude trvať, kým bude Laubrandy inde a tie turnaje sú perfektné. Do Anglicka teraz príde oktagon, napríklad ja tam komentujem Cage Warriors, to asi vy chalani taktiež viete posúdiť podľa svojho, že Cage Warriors síce, že brutálne zápasy, ale akože tá show okolo tých zápasov není úplne to vončo. Potvrdil to aj posledne Kuba Dohnal, ktorý tam mal zápas a hovoril, že fú, že tamto organizačne troška tak akože není úplne ako ono. Dobre, ja sa ale teraz vrátim k debate o Vlastovi, Čepovi, Kinclovi a Carlosovi. Ježiš, teraz som to zamotal, ale v podstate to tak nejak súvisí. Že keď si povieš tieto tri mená, takže čo? Ale koho si podľa vás Kincl vybere? Buď to bude odveta s Karlitom, alebo zápas tuto s Vlastom? Já si myslím, že dopadne zápas Carlose s Patrikem Kinclem, protože myslím, že oba dva jako vnitřně cítí, že to prostě je mezi nima nedořešený. Jedna věc je to, že zápasově to mají vlastně 1-1 teďka. Druhá věc je to, že ten poslední zápas prostě byl jako hodně zvláštní, jako by s obou stran. A myslím, že oba dva vnitřně cítí, že tam neudělali ten výkon, na který se připravili, na který byli připravení a oba dva to za mě budou chtít učinit. Carlos teďka nejdřív samozřejmě nechtěl jsem vrátit do té 8-4, protože to skazování bylo těžké. Já jsem byl pro to, aby už té 8-4 se vzal, ale chytil teďka novou chuť, nechal se rozležet v hlavě a cítí, že tam prostě něco nedořešeného je a chce to dořešit. A myslím, že ten Patrik, když samozřejmě chce si to nějakým způsobem srovnat v hlavě, a nechce do toho jít bez hlavy, je to prostě chytrý bojovník, chce si to promyslet, že to nakonec přijme, protože i z jeho strany on musí vědět, že v tom zápase nepředvedl výkon, který je hodnej šampiona. A byť je Patrik skvělý bojovník, jeden z nejlepší u nás vůbec, tak prostě tam to neukázal. Takže ať si to dají kusy spolu po třetí a se opravdu rozhodne, kdo z nich je lepší. Já jsem říkal, že hnedka, než se k nám připojil, tak chvíli předtím jsem říkal, že pokud to Carlos řekne bezprostředně po zápase, v kleci ještě, že chce Kincla, tak je asi jasný, že prostě mu to nějak jako leží v hlavě, že má o to velký zájem. A myslím si, že i na druhou stranu právě, že Kincl si je vědomý toho, on není natvrdlej Kincl. A já si myslím, že veškerý peníze, veškerý prostě přidružený nějaký příjmy, jakoby, co může mít jakoby z MMA, tak to jde všechno ruku v ruce, pokud jdeš prostě do velkých fightů a ten velký fight je prostě Carlos. Ako, já tomu rozumím, však pozrite sa, Vlasto si může, v podstatě, já to nechcem nějak hodnotit, ale Vlasto určitě počká na Paťa Kincla, kdežto víme, že Carlita limituje čas, který si dal on sám, že tam v podstate má byť nejak zápas s Attilom a ten vyzerá, že myslí naozaj tak, že ten by mal byť posledný v jeho kariére,
tak som zvedavý. Určite by sme si vychutnali aj jeden, aj druhý súboj. Ak môžem, André, môžem ťa zaplieť do ďalšej debaty, ktorá je troška tak akože bulvárnejšia? Přidám se, špatně tě rozumím, ještě jednou. Že či tě můžem zaplět do debaty, která je troška bulvárnější. Zkus to, když budu chtít, tak ti odpovím. Dobré, já jsem v podstatě, aj fanušikovia čekají na to, kým se o tom budeme bavit, kým něco k tomu povíme a já to takto ukážem, Vašek a jeho konec v oktagone. S tým, že My sme niečo zachytili. Vy ste čakali možno, že ja pozvem Vaška, ale nepozval som Vaška. Ja som sa s Vaškom rozprával tesne po turnaji a nechcem ho moc ani nejakým spôsobom teraz otravovať. Nech sa nejak situácia ukludní. Ale Vašek pomimo toho dal nejaké vyjadrenie na svoj vlastne Instagram. A v tom vyjadrení napísal, že ďakuje za roky srandy, myslím, že není treba mlčať a tak ďalej. Proste vyjadroval sa v tom zmysle, že ďakuje a že spravil chybu a jedno s druhým. Udialo sa totiž údajne to, ja som to nevidel, tak poviem údajne, že Vašek mal prísť do priestoru, kde bol Kubo Miller, ktorý prišiel s Kubom Dohnalom ako trénerskom štábe a oni medzi sebou mali nejaký už predchádzajúci konflikt, nejaký spor a Vašek údajne mal proste trafiť, neviem, či otvorenou rukou alebo zatvorenou rukou Kuba Millera, toho malo posadiť a vlastne Octagon sa vyjadril, bolo to dnes o 9. hodine a 9. minúte, že s Vaškom už ďalej nespolupracuje, ľudia sa vlastne toto dozvedeli neskôr, hej, že Vašek finito. Ty si, Andre, niečo zachytil na tom turnaji, keď si tam bol? Videl si niečo? Ja som vlastne hneď na míste, ja som to nevidel, ale doslech som sa to. Ale takže tuhle konkrétní situaci hodnotit nemůžu, ale za mě Vašek prostě za mě nedosahuje kvality oktagonu a to ani se týče nějaké technické fighterské úrovně a ani tý etický morální. Prostě pro mě takovýhle člověk by vůbec neměl dostávat prostor se účastnit takovýho turnaje, jako jsou turnaje oktagonu. Za mě profesionální sportovec by měl být profík nejenom co se týče své přípravy a svých výkonů v kleci v oktagonu, ale co se týče toho svého chování mimo tu klec a tohle to prostě Vašek za mě nesplňoval a možná spousta lidí jako pobaveně sledovala ty jeho výstřelky, za mě on spíš ten sport vždycky skladoval, snažili jsme se ten sport nikam dostat, aby byl respektovaný a myslím, že Vašek nebyl dobrým reprezentantem našeho sportu, takže vůbec nelituju to, že mu Octagon dal padáka a myslím, že si to naprosto zaslouží. No, Honza, ty máš tomu něco? Tak já Andrého názor na Mikuláška, už vím jakoby roky, to samozřejmě to já vím, jaký on má k tomu stanovisko, ale myslím si, že už toho bylo moc taky. Ta situace s Millerem samozřejmě nevíme, co ví vedení Octagonu, jakou dostalo verzi, jestli Mikuláškou nebo Millerovu. Nicméně i potom Fabriku, prostě jak ukončil ten zápas, jak on je prostě labilní, co se týká té psychiky, tak prostě jedno s druhým a už bych to taky prostě ukončil. No, už to za mě prostě bylo moc věcí prostě naraz. Já jsem jako tolerantní v hodně věcech, dokážu si představit, jak bylo tolerantní vedení Octagonu, protože samozřejmě lidi ho sledovali, ať už prostě kvůli těm jeho výstřelkům, jak říkal André, ale asi hlavně kvůli tomu, asi ne kvůli sportovní stránce jako úplně. A prostě oni už pak zvážili to, že prostě ta kontroverze už pak převažuje nějaký ten jeho benefit, a už ho odšmykli. Já si myslím, že se to nakupilo prostě, no. Já myslím, že Vašek krásně zapadne do bizáru typu Clash of the Stars, že nechme Octagon opravdu kvalitním bojovníkům a Vašek, myslím, najde svoje místo a bude spokojenější v organizacích typu Clash of the Stars nebo Red Face. Andre to povedal jakože tak celkom priamočiaro a a dobre, chalani, ale dosahoval podľa vás Vašek úrovne Octagonu v určitom štádiu svojej kariéry, nie? Keď ja sa naozaj pýtam,
nejdem ani proti jednej strane naozaj. Som v strede. Ajka sa priznám a vás ho težko aj neslyším, takže? Áno, či podľa teba v rámci kariéry dosahoval Vašek úroveň oktagonu v nejakom momente? Ale do určitý úrovně asi, jak, jo, když oktagon začínal a říkám, ale já nechci tady prostě kopat do mrtvoly, jo, takže já říkám na Vaška, já jsem celkem tolerantní člověk, já se snesu s hodně lidma, ale jsou lidi prostě, který rád nemám, kterým se snaží vyhýbat a říkám, jo, nemusím souhlasit se vším, jako mě se třeba angažovanost Vaška Mikuláška v rámci oktagonu jako nelíbila nikdy, stejně jako se mi nelíbily různý ne všechny, ale angažování, já nevím, Vlásu Fenina a podobně, prostě, což podle mě podobně, nemají s bojovými sportami, lidi, kteří s bojovými sportama nemají společný ani jako nějaký zkušenostně, ani morálně nereprezentují dobře ten sport, jenom přitahují svými výstřelky, pozornost. S tím já prostě nesouhlasím. Já jsem řekl, že třeba i někdo z mých bojovníků prostě se nestane, aby zápasil v nějakých bizárních zápasech a zakládám se na to, že mám nějakou určitou úroveň a Vašek ji prostě na mě nesplňuje, ale říkám, nechme ho bejt. Myslím, že chudák má svých trápení asi teďka jakoby dost, takže asi on zrovna v první řadě hlavu a my nemusíme kopat tady do mrtvoly. Nechme ho bejt, pokud nám nepoleze na oči, tak jenom dobře pro nás, si myslím. Dobre, ja som chcel hlavne informovať na to, či si videl, čo sa tam stalo a teda chceli sme nejak komentovať tú situáciu. Ja osobne som s Vaškom viackrát hovoril, za mňa je to fajn chalan, takže ja k tomu viac ani nemám čo povedať. Ani sa k tomu tiež nechcem nejak ďalej vyjadrovať, lebo ak je to pravda, Octagon spravil to, čo spravil, to je to na druhú stranu pochopiteľné, keďže je to organizácia, ktorá si chráni nejaké svoje hodnoty a myslím, že nikoho to nejak nenaštvalo, že Octagon proste takto pristúpil k veci, ktorá je vážna. Ja dúfam, že sa už nikdy nič nestane podobného charakteru na turnajoch, ale Vaškovi taktiež prajem, aby sa mu darilo a je to chalán, s ktorým ja som si celkom vychádzal, takže dúfam, že sa bude mať dobre. Ale ja nepřeju nikomu nic zlýho, ani Vaškovi, ať proste spokojne v svým živote, ale myslím, že, jak som říkal, nechme bizáru a profesionální sportovce, kvalitní sportovce a nechme kvalitním sportovním organizacím. Dobre, Andre, poďme sa baviť na inú tému. Aj Honza by som ťa tiež chcel troška preniesť. Jo, jenom počkej, jenom Andre, v pohode, jo, môžem ešte to, nepotrebuješ za Mácou nebo nieco takového. Ne, v pohode, už Máca už snad teďka odpočíva, dodělá váhu, budeme ráno, už som teďka free, takže sa s vám môžu vykecávať. Okay. No, Robo. Dobre, kľudne, potom povedz, keď už budeš musieť ísť. Dobre, chalani, ja som tuto reagujem na fanúšikov, ktorí sa pýtajú túto otázku, že či sa budeme rozprávať o tom, že Conor je späť v úsade, že sa vlastne vrátil do toho testovacieho programu a tým pádom... Áno? To není tá otázka, pretože on sa tam vrátil. Ja som to pochopil tak, že on sa tam vrátil. Celý ten proces toho jeho vrácení, nevrácení, jestli bude tam muset být 6 měsíců dopředu, dva nějaký ty negativní vzorky, blablabla, tak se rozhádali údajně tak, že USADA končí od 1.1. Ale jo, samozřejmě jsem to čet zaznamenal a už samozřejmě jsou vážné diskuze na to, ale já si samozřejmě do toho zákulisí úplně nevidím, ale jako myslím si, že to celý bude maličko jinak. Že prostě furt je to o tom, že UFC investuje do toho antidopingového programu obrovský prostě miliony dolarů, který samozřejmě jako usadá za tu službu, kterou jako dělá, vyžaduje. A myslím si, že tam akorát došlo k nějakému rozkolu obchodnímu a že testovací program v rámci UFC bude stále, ale v jiné formě. To znamená, buď se bude dělat UFC sama, a nebo ho bude dělat třeba jiná agentura. Takže nemyslím si, že by UFC opustilo nějaký antidopingový program úplně. A kdyby tomu tak bylo, tak je to za mě jako velký krok zpátky. Tak souhlasím. A
Conor vlastně teďka je taký paradoxní situace, on vstoupil do toho testovacího půlu, ale za nějaký 2,5 měsíce vlastně vyprší ta smlouva s Usadou, takže pokud nebude obnovená, nevím, jak to budou chtít řešit. Každopádně samozřejmě Usada hned vydala to, že na ní byl tlak, aby dostal Conor výjimku a že to ona dělat nechce. Ale jak říkám, jsou nějaké první informace, které se objevily tuším dneska, takže z těch informací asi postupně bude vyplouvat na povrch víc a my se v tom asi dokážeme potom líp zorientovat. Ale jakože zajímavé je, že aspoň vidíme tu autonomitu Usady, že ta Usada naozaj fungovala podle nějakých svojich regulí a nenechala se nějak, alebo se aspoň nechcela nechat nějak ovplyvňovat a keď už k tomu prichádza, tak okamžitě kontroluje a reaguje, alebo má teda pocit. To je samozřejmě dobře. Já jako trošku se obávám toho, aby nedošlo k tomu, že si ten antidopingový program bude dělat UFC sama, protože by pak samozřejmě mohlo docházet k tomu, že by to nemělo úplně tu důvěryhodnost. Že přesně by si pak říkalo, no jak to s tím Conorem vlastně jakoby je, jo, jestli je testovaný, ale jestli jsou mu brány vzorky, ale jestli vůbec někdo testuje, jak se dřív říkalo, jakože v Prideu asi se brali vzorky, ale nikdy nikdo je netestoval, takže že nikdy nikdo v Prideu nebyl obviněný z užívání nelegálních látek a přitom to bylo jaký veřejný tajemství, ho tam užívali úplně všichni. Takže uvidíme. Myslím, že v brzkých dnech se určitě dozvíme jako víc. Další otázka souvisela ne úplně, že s Conorom. Samozřejmě všichni se těšíme na návrat Conora v zmysle UFC. Veríme, že tam bude ta autonomita nějaké organizace. Doufáme, že to bude Usada, která si získala nějaké renomé, ktorá má nejaký rešpekt fighterov, ktorí na ňu nadávajú, v konečnom dôsledku je to asi dobre, lebo si idú svoje a proste nevolajú, že ahojte, prídeme zajtra o 7 ráno, tak dajte si budík na 6, nech nejste roztrapatení, ale naozaj tam nabehnú do tej izby. Ne, určite tam bolo ako spoustu vecí, ktoré podľa mňa si mohli testovací komisáři odpustiť, ať už je to proste prehnané testování Jirky Procházky, ať už je to, že vás ve Fight Weeku niekto budí v 6 ráno, že každý bojovník prostě ví, jak ten spánek je prostě důležitý a pokud vás prostě pár dní před zápasem někdo jako probudí jako brzky ranej hodin a naruší vám ten režim, tak to je jako za mě brutální zásah jako do něčí výkonnosti. Takže byl bych určitě pro to, aby tohleto bylo trošku omezený a to ne proto, že bych chtěl někomu usnadňovat, aby jako dopoval naopak, jestli, že to je jako správná a jako jediná dobrá cesta jako bojovat proti dopingu, ale občas některé věci tam bude hodně přehnaný. Ale uvidíme, říkám, uvidíme, jak to celý nakonec bude. Je to zvláštna situácia veľmi, lebo sme na tú Usadu zvyknutí. Je to ako súčasť v podstate toho kolotoča UFC. Nebudeme to sťahovať vôbec teraz na OKTAGON, tam vieme, aká je situácia, o tom potom. Poďme sa ale baviť teraz o jednej ešte veci. Andrej, tiež nás, aj Honzo, tiež ma zaujíma váš dvoch názor na záležitosť, ktorá sa týka Bellatoru. Bellator vlastne má finančné problémy, je to organizácia, ktorá má svoju históriu, 300 turnaj, má aktuálne ohlásený. No a vlastne hodnota sa pohybuje na 40 miliónov eur, čo akože taká PFL-ka si to takto kúpi, čo aj vyzerá, že Ray Sefo na to reaguje, že by si to chcel kúpiť. Čo by sa podľa vás mohlo stať, ak by proste sa spojil, lebo vieme, ako bolo PFL-ko. Hej, bolo WSOF, to bola organizácia, ktorá znova sa zlúčila s inou a vzniklo PFL. Znova by mohla PFL zožrať Bellator? Čo by to znamenalo podľa vás pre UFC? Jako takovýhle věci, že vlastně tady dojde k nějaký koupi, už jsem slyšel z více zdrojů, dokonce, že tam dojde úplně ze strany vlastně arabských šejků nějaký koupi, nějaký investice velký. A myslím si, že to know-how a to zázemí a vlastně ty podepsaný bojovníky, který má UFC, tak nikdo jako úplně jako nedožene v současné době, že už to prostě tak rozvinutý, že vybudovat něco prostě trvá řádově roky, když to vezmu třeba na poměry České republiky, když si tady Octagon vám myslel, že prostě za rok dožene Octagon, tak to byl samozřejmě jako nesmysl, protože to, co tady Octagon vytvořil, prostě byla taky, pardon, to taky trvalo prostě několik let a spoustu práce a některé věci prostě nedoženeš jako hned, ani když do toho nasypeš spoustu peněz. Takže myslím, že nějaká reálná
konkurence Octagonu UFC by úplně nevznikla, ale samozřejmě pro bojovníky jako dobrý, pokud tady bude nějaká alternativa. Honza, jak to vidíš ty? Já si myslím, že kdyby tam přišel nějaký nový investor, konkrétně nějaký bohatý Arabové, jak říká André, tak by to bylo benefit zase pro zápasníky v tom, že by samozřejmě se snažili natáhnout lidi, vystřelili by prostě prize money, na to by prostě reagovali další prostě organizace, protože by se to museli nějak museli by zkoušet, aby se to prostě nějak jakoby dorovnalo a trošku by to tam zase vyvolalo jako vlny nějaký, prostě nějaká nová krev. Neříkám vůbec, že by měli šanci dohnat UFCčko nebo něco takového, furt by to byla druhá, třetí liga, ale jako cokoliv prostě se děje novýho v tom MMA světě a týká se to konkrétně nějakých nových nápadů, nových nějakých investorů, způsobů, jak natáhnout nový zápasníky, ať už nemusí to být ani prize money, může to být nějaká prostě zdravotní péče, prostě my tady v Čechách, co máme, tak v Americe vůbec není jakoby tak jednoduchý ten zdravotní systém, takže tam může být prostě x jiných dalších věcí, prostě na který ty organizace můžou natáhnout ty zápasníky a může to prostě zase vyvolat něco v tom světě bojových sportů, něco nového prostě. A hlavně pokud je ta částka 40 milionů dolarů, tak to si myslím, jako, že je pro strašně firem a i klidně třeba soukromých investorů úplně v klidu dosažitelný. Kvůli pro ty Araby, to je úplně nic. Jo. Takže čekám tam nějaký změny určitě. No, já jsem na to. Dobré, já jsem Rindeho na kluku umytl a už ho vrátil zpět. Já se omlouvám a na chvíličku já tady musím akorát zaplatit účet, už tady zavírají se tady v restauraci vlastně v hotelu, tak jenom na minutku mě omluvte a zaplatím účet a hned jsem zpátky. Pohodě. Akože my aktuálně debatujeme najdlhšie, čo jsme kedy debatovali, si myslím, hodina 22, ale je to aj vďaka tomu, že aktuálně máme fanúšikov v najväčších číslach, aké jsme mali zatiaľ na live, takže jsme rádi, že ste tu. A dáme vám samozrejme. Kolik máme fanúšku na live streamu? Ja ti to potom napíšem, to sú moje také súkromné informácie. A tak řekni, jestli to je 5 nebo 10 tisíc, ne, tak. Tak pak ti povím, ja ti napíšu. Ale, čo som chcel povedať? je to nekoli set tisíc, až 100 miliónu, ale čo som chcel povedať, je, že za mňa osobne, keď ja vnímam tieto informácie zo strany Bellator, PFL a tak ďalej, rozdávajú sa tam milióny, aj rozhadzujú sa tam peniaze vo veľkom, tak ja vidím troška akože tú matematiku organizácií a matematiku, ako napríklad pracuje znova, akože môžem vyzerať, že však on robí pre Octagon, tak on ten Octagon, tak vieš, jedno s druhým. Ale naozaj, mám pocit, že tá zdravá ekonomika a proste to rozmýšľanie nad tým, že ako stávaš tú organizáciu a pomaličky to buduješ, je veľmi dôležité. A práve toto je jedna z tých vecí, ktorá si myslím, že Octagon môže naozaj dotiahnuť na tie najvyššie pozície. Úplne na tie najvyššie pozície jedného dňa, neviem kedy, ale určite. A koľko tých organizácií, že reálne má zdravé financovanie. Že bavíme sa, že UFC, OK, asi fakt, že zarábajú dosť. Asi to vedia robiť s tými televíznymi právami. Asi im to ide aj v zmysle v podstate merču a tak ďalej a tak ďalej. Vieme, že proste v akomkoľvek gyme, kde sa trénuje MMA, máš niekoho, kto má na sebe hocičo UFC. Už to samé o sebe niečo hovorí. Ale kde nájdeš taký Bellator? Kde vidíš niekoho, že by mal na sebe veci PFL, okrem samozrejme borcov, ktorí tej organizácii zápasia, keď dojdeš Monstrovi do gymu, tak tam vidíš PFL veci. Hej? Lebo sú tam borci, ktorí proste majú skúsenosť s tou organizáciou. Čiže bajme sa o tom, že kto naozaj reálne zdravo financuje a kto sa stará o tie peniažky. A vyzerá to tak, že Bellatoru troška pretieklo, keď daruje 1 000 000 eur víťazový zápasu nejakého, hej. To sú veci, ktoré asi sa nezmenia. No Andreho to troška vypája z nášho hovoru. Honza, ja mám ešte na teba teda otázku. Ešte sa na tú chalani pýtajú, Usman s Chimaevom, jak vidíme, Volkanovský s Machačevou a tak ďalej. Už mi príde, že to sú také, že striktné UFC témy. Chceš reagovať aj na tie? Andrej určite nám taky na to nieco řekne. Ptaj sa tady lidi, môžeš tam klidne hodiť tú otázku, Robo, pretože Andrej tam má blbej zvuk, tak aj to vidí. Aké šance má podľa nás Usman s Chimaevom? Páni. Já si myslím, že strašně bude záležet na tom, v jaký Usman je formě, jak vlastně je připravený
Za mě je teda skvělý zápas mimochodem, protože na to se fakt těším asi ještě víc než na zápas původní, který měl být s Kostou, protože si myslím, že na Kostu by Chimaev měl poměrně jednoduchou cestu a to je přes wrestling, ale s to s Usmanem takhle jednoduchý mít nebude a celý to bude o tom, v jaký formě vlastně Usman bude, protože za mě chtěl bych vidět, jak otestuje Usman Chimaev wrestling a Usman je prostě za mě jeden z pound for pound prostě nejlepší bojovníků ever. Takže na tenhle zápas se fakt těším. Jenom doufám, že je Usman opravdu ve formě a že uvidíme skvělý zápas. Mě to trošku jenom zklamalo, že ten Kosta s ním nešel, protože ten Chimaev, on vždycky využíval toho, že tam je obrovský, že jo. Tý 7-7 dobrý, teďka půjdu 8-4, ale Usman je schopný udělat 7-7, neříkám, že to je malá 8-4, ale ten Kosta je zase obrovský týpek, víš co. A mě by zajímalo, jaký by to bylo, kdyby tam měl ten Chimaev prostě proti sobě velkýho chlapa konečně v kategorii prostě, do který patří. Já si myslím, že Usman je taky velký, já se přiznám, nemám teďka, jsem na telefonu, tak se nemůžu úplně podívat, jak jsou na tom jako rozměrově, ale Usman taky jako není úplně malá 7-7, takže. Usman má 182 cm a na opačnej straně máme 187. Kosta, jo? Tak je to nějaký 5 cm, co si učím, je rozdíl. Chimaev 187. A ten Kosta, nevíš kolik? Kosta má kolik? Nevíš, kolik má Kosta? Pozrám se. Já se tím můžu mrknout. 182. 182. Počkej, takže stejně má ten Kosta jako ten, jo? Jako Usman. Jako Usman. Já myslel, že má ke 190, tak to moji myšlenku úplně teda jako rozebírá, jako. Já vím, že on jako v reálu není tak velký, jak vypadá, protože jsme ho viděli, on byl asi jedním z trenérů soupeřky Terky Bledý na UFCčku, takže jsme tam jako potkávali a vím, že jako není tak velký, že prostě běžkově jak já, samozřejmě on je jaký velký svalnatej a ona ta klec UFC taková trošku nižší, tak oni tam vypadají všichni hrozně velký, ale je nižší než klece, který máme třeba u nás. A takže on to trošku stresuje. No tak vidíte to, aspoň jsem se dneska něco naučil, tak o to více těším na toho Usmana, protože já si to fakt představoval, že ten Kosta je třeba až skoro 9-3, prostě chlap skoro velký jak Procházka, prostě víš co, a ten Usman je prostě týpek, co je schopný udělat 7-7, tak teďka aspoň vím, že oba jsou přibližně stejně velký, no. Jako, hele, já si myslím, že vyhraje Usman, protože s tím Burncem jsme viděli, že ten Chimaev, přestože jakoby nadával mu ten jeho tým, že se nedržel gameplanu, že se trošku zbláznil a že nedělal, co měl, tak mu dal hodně zabrat. A myslím si, že ten Usman je prostě ještě furt jiný level. No. Přesně tak, já si taky myslím, že prostě Usman je ještě o level vejš než Burns. Ale je to fakt jenom o tom, v jaký prostě přípravě byl, jak je dobře připravený. A jako doufám, že by nebral ten zápas nějakého Chimaev, kdyby byl připravený na to. Hele, já mám ještě jeden dotaz na Andrého. Je týpek, já ho teďka sleduju, ty ho samozřejmě znáš, ty seš velký odborník určitě na wrestlery, Bo Nickel, znáš ho víc, samozřejmě z UFCčka 8-4. No, wrestler. A ten říkal, že je třeba o x tříd ještě dál než ten Chimaev a že MMA normálně, a to docela si myslím, že se trefil, říkal, že normálně není sportů tolik, jako je MMA, a mluvil konkrétně o MMA v wrestlingu, jo. A říkal, že není tolik sportů na světě, kde lidi si myslejí, že toho vědějí hodně a ve finále nevědějí nic. Víte, všichni si myslí, že prostě když se perou prostě na tom, že když se házejí na tréninku, mají prostě najetých pár takedownů, pár obran, že jako umějí v wrestling, ale on říkal, že je prostě na jiném jakoby levelu, i než oproti tomu Chimaevovi, tak co si o tom myslíš právě? Ale věřím, že v tom wrestlingu třeba ano, ale prostě MMA wrestling je něco jiného a furt ten Chimaev má prostě víc zkušeností, takže víš, jak to je s těma míkama, oni často dělají velkou bý prohlášení, aby trošku upoutali pozornost a aby si v případě vydupali nějaký pro ně zajímavý zápas.
ale myslím si, že jako byl by to určitě zajímavý zápas, ale je to trošku přehnaný tvrzení, jakože, že prostě MMA wrestleri mají horší MMA wrestling než klasický wrestler. Jako. No ještě. Samozřejmě, jestli by rozlišila v čem zápas, když byly zápasy ve wrestlingu, tak je to jasný, ale to je jiná disciplína, ne? Ty sporty nejdou prostě zaměňovat. Souhlasím. Já si myslím, že chalani, máme ještě něco, lebo já si myslím, že se prebrali úplně, že všetko. Úplně, no, že... jenom Volkanovský, že teda je rychlá náhrada. My s Andrem před nějakým... No, povídej. Procent baterky, když se může dostat, že mi za chudečku, jestli nenajdu rychle po odbanku, takže se vám ztratím. Tak se ještě pro mě loučím. Jsme ještě rychle šánu do bázu pro powerbanku. Ja mám urobiť takúže šikovnú vec, odmutovať to na chvíľku. Šup. A už mi to ani nejde, lebo sami Andre troška tam... No, sme probrali všechno, co sme potrebovali. Prebrali sme úplne super, akože Andreho pohľad na veci. Človek, ktorý samozrejme v oktagone má najviac zápasníkov, alebo mal najviac zápasníkov, sa to začína pomaličky vyrovnávať. Na Slovensku to bol Janko Hudák, Andre Reinders, ale myslím si, že z tých zápasov možno dvojnásobne, možno trojnásobne ako Spartacus. Ako Volkanovský versus Chimaev, tak teda Chimaev, Machačev, si mýlim. No. Ja, akože môj osobný pohľad je taký, že Volkanovský sa nudí vo svojej divízii, tak to skúša inde. Ale ja... ten zápas bol brutálne vyrovnaný, jo, s tým Machaevem, no, Machačevem, ja neviem, sa to čte. Ten první zápas, my sme ho práve s Andrejem mieli nakúkaný, protože Volkanovský tam měl dobrý věci, co se týká obranu pletiva, tak jsme si z toho nějaké věci jsme si rozebírali a bavili jsme se o tom. Ale ten a hezky tam měnil gardy, vycukával tam. Myslím si, že má na něj recept na to Machačeva. No, akože já mu fandím extrémně. Za mě je to správňák, týpek, kterého mám strašně rád. Jeden z nejoblíbenějších borců. Mal jsem rád Izzyho až do těch jeho posledních vyjadrení, které mě trošku šokovaly, které byly mírně rasistické a potom aj ty výkony už byly o ničom. Už som nejak, ako nejsem ten fanúšik úspechu, ale troška ma Izzy sklamal v niektorých veciach a teraz je naozaj Volk ten môj najobľúbenejší, lebo rád varí, je sám sebou, je to správňák, trhal všetko vo svojej divízii, tak to skúša túto. Ja som zvedavý, lebo mne sa akože ten podpis Machačeva celkom páči. A príde mi, že je to borec, ktorý robí tú prácu akože veľmi čisto, tvrdo. Porazil Charlesa Oliveru, Dana Hookera, Tiaga Moisesa, to sú mená, ktoré keď porazíš, tak si veľký pán. Takže za mňa on je naozaj, zaslúži si obrovský rešpekt. A ak vyhrá Volk, budem rád, ale nemyslím si to. To je proste tak. Ja myslím také, že vyhrá Volkanovský, pretože ten první zápas byl vyrovnaný. Ty Dagestánci jsou samozřejmě stroje. To pokud bych chtěl vybrat národ, tak oni jsou jako stroje úplně největší, ale mají ten blueprint furt ten styl, nebo ten přístup jakoby k tomu, k té strategii mají furt podle mě jakoby hodně podobný. A myslím si, že ten Volkanovský toho teďka využije. Ale uvidíme, jako je to MMA. Já jsem říkal jako před zápasem Izzy Strickland, že jako Strickland nemá šanci a podívej se, jak to dopadlo. Jo. Takže jenom říkám svůj názor, třeba se trefím. Strickland nás, akože jasné, že posadil všetkých podľa mňa do radu, ale to je ako taká výnimka, jedna z tých, a preto je MMA také populárne, zaujímavé, najmä v UFC, že tam dokáže padnúť hocikto s hocikým a je to proste tak. Honza, ja ti ďakujem veľmi pekne, lebo dámy a páni, 22.14, my sme dnes mali naozaj najdlhší diel, mali sme vás najviac tu, ďakujeme vám veľmi krásne za vašu podporu, dúfame, že sme vás obohatili o nové informácie. Honzo, tebe ďakujem za znova super pohľady a super názory. Ja ďakujem za pokec. A ladies and gentlemen, na budúci týždeň znova 20.40, nastav budík, keď budeš jesť popcorn, pokúkaš Netflixy, tak si tam daj prestávku a kúkni si znova Ground and Pound, lebo znova budeme rozoberať exkluzivitky
a najčerstvejšie informácie zo sveta MMA. A klikaj prosím ťa na max.mma.zoznam.sk. Ja som chcel povedať, že teraz máme najvyššie čísla, aké sme kedy mali. Takže naozaj ľudia nás čítajú, chalani píšu o 106 a my s Honzom sa ešte budeme vyprávať, lebo my vám chceme robiť vždycky radosť takto štvrtky, takže myslím si, že tam ešte niečo vymyslíme. Určite. Tak pekný večer vám prajem, priatelia, kamaráti, a Gravenplan sa s vami lúči o týždeň znova zas. Čaute. Čus.